Dá tyhle velký kroky do piče. Skoro nějaký rozjím rypák, kámo. Počkej, až Já držím flašu, vole. Já držím... Best memories, vole. Best memories, vole. Já držím jeho prda pičo. Best memories, vole. Hej, já stejně mám plný ruce, chápete? Ještě na schody. Vydržíme to na schody. Já mám plný ruce, jinak bych vám pomohl, vole. Ale mám tady svůj škopek plus kolu. On tady konekal se chvátil, ale kde jsou odvole a ostatní. A dom. Hej, dom. Bacha, schod, kámo, schod. Dělejte. Dobrý, a ustal jsme skoro. Dělejte. Hej, Marty. Hej, ty kameru, počkej, nech to. Nedávej mu to teďka. Dejte již piče, vole. Hej, tak z toho jste zítra poserete. Ale žiju. Nebo Položte ho. Prdele! Netrfím nohy ani ruce. Necení.